Novinky 24. týden. Už vám u panelu nebudeme říkat doplňkové barvy, protože je budete mít na e-shopu jako druhou fotku. Pokud tam ještě dneska nejsou k tomu, co budu ukazovat, tak tam budou určitě zítra. Takže už si to nebudeme ukazovat, jenom si ukážeme ty panely. Na začátku té kategorie těch áčkových sukní máte videopostup na ušití sukně z toho našeho panelu. Tak si ho projděte. Samozřejmě to, co držím já v rukách, to je vždycky zadní díl, otočený vzhůru nohama. Takže si budeme ukazovat jenom takhle přední díl. Pampelišky doplňková, to vidíte sami jakákoliv. Jak k bavlně, tak k féře můžete směle používat jako doplňkovou barvu, jako doplňkový materiál bavlněný úplet. Takže na tričko nebo na pásek, náplet většinou orchideje. Mezi rukama. To jsou další pampelišky, tentokrát v takové snivé náladě. Zelená, to už jsme měli předtím v panelu. Ne, nádherná, taková ta typická jarní. To už jsme měli ve viskóze, teď ji máme v bavlně. Modrozelená. To jsme měli na kaftanech, teď jako sukni. No, krásně ten klobouk na tom koleně. To už jsme taky na něčem měli, ale už si to nepamatuju všechno. Růžovo-bílé kvítí. Co máte rady světlé barvy? A to je teda úplná novinka. Ta bílá není úplně bílá, je spíš taková smetanová, takže bych to doplňovala černou nebo červenou. Jo, tady vám to ukážu zezadu. Tady je větev, ale vždycky na e-shopu máte vizualizaci a tam to vidíte i zezadu. Na jedné půlce je větev a ta druhá je čistá. Máky na šedé. Na šedé je to lehoulince do zelena. Kočičky, co byly na panelech, jsou i na tom. Taky pěkný. Ještě tu máme 3 maxi půlkolové sukně, jedna je na silky a 2 budou na féře. Tady vám to ukážu tak, že si chytnu tady ten rožek. Toto dole, ten roh je jakoby navíc, jo? Ta sukně je takto. Růžovo-modré macešky. Tady z toho vám vyjde, holky si z toho třeba dělají vršek k šatům, nebo ještě z toho vyjde krátká áčková sukínka. To jsou plameny. Aha, to je opačně. Takže tak. No, tady to zase vyjde takto. Krásná barevná. A poslední je duhové vrstvení. Tam vyjde takto. To je krásné. K tomu tričko v jakékoliv barvě. Hezké to bude.